Takže lidi, dneska budu hrát Funko, ale hraju na počítači, takže nebudu moc dobrý, jo. Takže se nedivte, jsem tak špatný. Kam to na kapslok, já jsem fakt debil. Ale tak to zkusím, no. Jo, mám Simple ID, protože nevím moc editovat. Tak proto, no. Kámo, jsem úplně špatný. Ty, on mi vlezl, no to na E. On mi vlezl do cesty, no way, tak možná kvůli tomu. No way, kámo. GG. Jo, my máme N-Wave shopu, vole, teda, tady v týmu jsme měli, vole, Renegade Rider, která měla Black Knight Shield, takže, ty vole, co je dobrý. Actually pomoc, nechci jí říkat. Kámo, já jsem fakt špatný, je to nejde. OK, tak. Každopádně, jestli chcete room tour, tak dejte aspoň 150 lajků. A dáme 100 odběratelů a udělám room tour. A napište do komentářů, kolik máte Battle Passu. Já hraju fakt jakože malou dobu. Já hraju třeba sorry. Já to potřebuji dobře nastavit. No way. No fucking no way, bro. Dáme to takhle, Barcet. Já hraju třeba od OG Season, jak byla Chapter 4. Já vím, jsem fakt otřesnej, ale jakože na PlayStationu jsem mnohem lepší, než tady na kompu. Já vám to ukážu, že fakt hraju na kompu. Tam mám PS, ale to nevidíte. Vidíte, jak to tam trochu svítí, tak tam mám PS. Ale tak. Teď aspekty jdeme na Kill X Guildhold Trooper ZZ. OK, tak vyhráli, no. Nevadí. Kámo, tak se to načte, ne? Kámo, kam mám jít? Já prostě... Počkej, no, to je ta ne? Renegade Rider, která má ten shield. Má ten shield, kámo. Kde?
Jak se jmenuje to? A ona nemá shield. Nebo. Já porozbínám kapslok, já jsem asi fakt nějaký dementní, nebo já nevím. Kam já nemůžu ani snipit, ty kokos. Já vím snipitem na PlayStation. Kamo, co? Já nemám scope. To je pěkná, no. To je hodně pěkný. Možná opravdu scope na toto. Možná s tím bude líp editovat. Tak jo, já půjdu. Kámo. Kam promiňte, že jsem tak moc špatný, ale můžu vám ukázat můj locker, jenom tak, jestli chcete dívat. Jakože nemám moc těch skinů, jestli jsem tenhle, ale já mám takhle rychle projedu. No, to stačí. A já jdu hrát. Ty kokos. No, Warborec to líbil. Dead. Jako já jsem nezabil, ale jen tak to říkám. Tam asi nikdo není. Shit, pomoc. No, kámo. Kam, protože já si dávám sobě past. Jsem taky asi nějaký úplně blbej. Třicet dva. No, já to prohrám. Já jdu za svým teammatem. Tam to je. Ok, možná to vyhrajeme, jakože 2 lidi. Pod kopem.
jen to podkopu, já to nemám. No way. Já jsem tak špatný. Ne, se to nedal pas, no way, kámo. Škoda, to nevyhrám. Možná jo, ale no to asi nevyhrám. Nevyhráli druzí, kámo. Každopádně to natáčím, kámo, ve 22:45. Kámo, je 11:45 večera, já jsem celou unavený, tak jen tak natáčím tohle videjko, tak to je jedno. Ještě si dáme jednu hru a pak asi to budu končit. Kam se prohřívá počítač jako kámo. Ty fuko. To nic. Kdo byl ten nejlepší? Tak čau kluci, čau. Já musím končit.